extrémně důležité tipy pro zlepšení našeho mentálního zdraví. Ten první tip, který mi pomohl, je, že už několik let mám na svém telefonu vypnuté veškeré notifikace a veškeré různé upozornění. Spousta lidí v dnešní době trpí úzkostma, stresem, poruchama pozornosti, nedostatkem motivace. A když se podíváte na jejich telefon, tak každý, kdo by používal takovýhle telefon, by měl tady ty problémy. Protože když ten telefon neustále pípá, vydává zvuky, tady na to se podívej, tady ti přišlo upozornění, tak není divu, že mají lidi takovýhle problémy. Proto doporučuji, vyzkoušejte to, je důležitý a změní vám to život, jo? Opravdu je to takhle jednoduchý, jenom tomu věnujte hodinku času. Ten druhý tip je, že doporučuji využívat i režim letadlo. Když jdete na noc spát, tak se zapnout a já ráno stanu a mám mobil v režimu letadlo. A snažím se ho hodinu nepoužívat. Ka vytáhne ten telefon a jeho mozek je v tu dobu velmi ještě programovatelný ráno, protože přechází z těch delta vln do theta vln. Vidíte, že jste jakoby sobecký ve stresu, když sledujete ostatní životy. Takže se toho ráno relax, klídek a meditace.